Čau, kamňouky, nazdar lidi, vítám vás u Petrovi Crash Bandicoot, šílená trojka, vážně, Insane je fakticky dost šílen, to jsme měli možnost už zjistit, co si na nás ta hra vymyslela. A už jsem si radši ten diamant ukořistila dopředu, doufám, že to nezvedá, doufám, že vůbec nesmíme tady u tutý dozny, cože, vážně. To jste neviděli, to se nestalo. A to jsem si to chtěla jako ten pátek osvěžit, že jsem to zkrátka vymyslela, takže od pondělí do čtvrtka to bude prostě Resident Evilem. Uděláš si kozy? Já tam takhle nedoskočím pak nikdy. No, dva životy s plus nutem. V pátek bude pak Crash Bandicoot. V sobotu Fantasma Deja Vu, ježišmarja. Já jsem to tady prokočkoval všelijak. No super. A v neděli to završíme hezky s tím štěžkou. No jako původně jsem chtěl natáčet v sobotu s tím štěři a vzhledem tomu, že byl nějaký upgrade s palandama, tak to možná přeinstaluju, udělám to znovu, ale já bych to vlastně nechala i bejt. No, zprava, ne zleva. Juhu! To říkám, nenech se vyrageovat. Mamo, nech se vyprovokovat. Zase se rozčilíš, víš, že máš srdce v prdeli. No tak, aha, to jsem já zase myslela, že mi tam vběhne sama. Já tady čekám a říkám si, tyjo, kde je? Proč mi tam neleze? Tak jo, půlnoční bych máme za sebou. A teď jdeme na ty boss fighty, co nás čekají právě ve druhém a ve třetím díle. Tady v tom druhém už jsem naštěstí zkoušela, je fakt jako easy, i když jsou tam na nás dva. Takový bráchové leguáni, jak už jsem se koukala. Asi nějak tak, nějaký ještěřky to jsou. A říkám, jeden po nás něco hází, druhý odspinujeme, tradá, bude. A ten druhý vždycky se nějak přepluje do toho prvního. Tomu připadá, počkat, Komodo Brothers, nejsou to leguáni. To byla nějaká skupina do Commodore ve 80. A říkám, jsou to leguáni nebo asi jo, no. No moc se nesmějte. No, teď tady se tu ten byl bude točit. Já ho jednoduše odspinu, on vrazí do toho druhýho. Ani z těžkého to ani nějak moc není. No to je háziště úplně mimo, víš co? Protože já jsem tady někde v háji, víš co? Zase točím se tady jak káče, jak idiot. Cože, hej, jako? Jak tě říct, jak ve Stěporských paničkách se tam začal točit, jestli jste to viděli? Jestli jo, zase víte, o čem je řeč. A i kdyby ne, tak si je zase můžu doporučit. Jako fakt, to byste viděli, jakou šílenost jsem dělal na začátku. Protože pak ne, ani mi to, nám to nepřipomínej. Je. Pět. Ještě mám dost životů. Bacha, bacha. Zase. A hoň mě to. Ne. Tyjo, tedy bych to nestihla. Já takový už se řítím. Aha. Jasně, Crashil typická póza. Vítězství. No, sice bych jsme mohli jít do třetího patra, já si tam pouze jenom vědu. Pouze si tam vědu, ale nic tam dělat nebudu. Protože musíme ještě zpátky do prvního dílu a udělat ještě boss fight ve třetím. Ježiš, tak se byl. No takhle. Zkrátka ke mně předkám. Ježiš, Maria R1. Už volám, nevím, co je tlačítko carry.
třeba poslední dobou fakt jako jenom Just Dance a nic jiného ne to. Tyjo, tady to vypadá teda jako že hustě. Ne, že ne. To je bohví co, to bylo nějaký úplně jiný úrovně, než se měli do posud teďko, to bylo úplně něco fakt šílenýho. Jasně, stále hodně krystalů zbývá, vážně. Vlastně, na tebe spoléhá. Cesta do ruin. Unbearable, to vůbec nevím, co to je. Plan, to budou ty kytky zase. Tohle taky Sever of Gator, nevím. Medvěd, to asi pojedeme na medvědovi. Říkám, už jenom po těch názvů, že vůbec nerozumím, to je na tom až děsivý. Ne, že jim nerozumím, ale když jim nerozumím, tak vím nejspíš, že to bude něco šílenýho. No, tak co pasi pro nás přichystal třetí díl, jakýho pabose. Já jsem zkoušel jako krapetu další úroveň, co nás čeká v prvním díle a říkám, ta je šílená prostě. Jako fakt šílenost. Tak, boss fight. Ningodil. Ježišmarja. A teďko vůbec nevím. Teďko tohle je úplně na slepo, teďko fakt vůbec netuším, jaký princip to bude vyžadovat. Co to po nás bude chtít, fakt vůbec nevím, ale jako... Co to? Ty, jak se tačí však úplně. O. Oh. To se točí na tom kolotoči před dvě. No, překvápko. Jasně, oheň. To je asi bych řekla největší slabina tady u mě, takže jako jo. Jak ten tužáka fakt pomoct? Takže já zase si udělám takový kolotoč menší. Ne. Já tady budu dělat takové kraviny, něco to. Je to ještě jedna jízda za tohle něco. Já myslím, že tady najdu nějakou nápovědu. No první zásada je to, že si nesmíme nechat prostě spálit. Ty tady ale fakt jako pěkně skýsnu. Jak se tady kolejbají, nevadí. Haló? Já potřebuji vyskočit z obrazovky, zachraň mě! No, to by se tak hodilo. Zase někdy bych chtěl, kdyby v reálu zafungovala. A jak jsem se to dostal? Kdyby v reálu zafungovala slova fyzika. Funguje snad vlastně fyzika, no nefunguje, když já vyskočím z okna, tak nedopadnu, tak letím. No, dopadu, ale nezabiju se. Maskva mi nepomůže. Aha, on to bude rozstřelovat. Až bude pryč, musím prostě zmizet. Teda až budou tu ty krámy pryč.
Tak super, pochopili jsme princip. Super, dobrý. No a bez dva, ještě do třetice. Tak to bouhne, teďko to mám úplně nejradši. Oh yes, to je nice, to je kurňa. To je nice. Prosím, nech tady žít, vačnatce, nech mě žít. Hele, sice jdeme poznova. A já si myslím, že už to můžeme brát nějak tak v pohodě celkem. Protože jsme přišli na princip. Juchu. Ještě můžu? No tak dobrý. Ne, to už vidím stojan. Nech to bejt, ještě to není tak hrozný. Ne, to není dobrý. To není dobrý už. To už není. Ježišmarja, lidičku, pardon. No, tak takhle, už si nehejbej hlavně. Přešli jsme na princip. Vyhejbat se a pak skočit. No ty tam asi neskákej. Dobrý. Padám pryč, jak jsi pryč? Ježišmarja. A teďko mám masku, když tak? Při nejhorším? Ne, já už byl u něho. Proč to musím už jednou znovu? Já mám masku na dvakrát a ty první dva životy to dám. Teda, že mu je dám pryč. Hej ty, to se mi nestalo v první řadě. No dobrý, teď jsem si hned masku vyplýtla, takže mi to vůbec nepomohlo. Haj, jako hajzajs. Už to není tak zlý, už se bavím. Šelený podpalovací kolotoč. Já aspoň nebyl já v tom krku krapet. Zmetku. Já chci ven z kolotoče. Brý ven z kolotoče. Nevyskakujte za jízdy. Jo, naše spanělá jízda přijaným podpalovacím kolotoče pokračuje. Jo, uzavírejte sásky. Držte si klobouky, dámy a pánové. Naše další jízda v podpalovacím kolotoče náhodě pokračuje. Jo, teď by se měla být ještě nějaká poutěčka, ne? Říkám, docela bych si to chtěla zahrát ve staré grafice, ale až na to, že ten na třetí díl bych klidně mohla, ale takhle jsem to jako nedošla, protože prostě je to zase je taková sekana, že úplně jdete pomalu, že byste se nemohli takhle pořád dobře hejbat. Co po tohle za nápady? Druhý vítězství nás evidentně nečeká. Ten samr! Píp ho. Píp. Mrtko. To je taky mrcha. Z Dčka. A Kčka. Místo toho Kčka. Místo Cčka a Hčka.
Ne, tohle nedělej, nedělej, nerozplácávej se. Ne! Masku, zachraň mě, já tě potřebuji na třikrát, jo, na každý level nejlíp jednou. Já ti dám uvěřovat mojí maštičce. Teda mastičce nebo mastičce. Zrovněj na masky. Teda jsou za oba dobrý. No jo, zrovněj na masky to. Má mastička. No mastička. Maskička. Bo to ani někde nejde pomaleš. Mašlovačka. Jež mašlovačka, to už jsi zblbla z toho mazání Vánočky. Je, kdy pojďme mazá Vánočku. Proč tam lezeš do toho kruhu? Tam vůbec nemáš co dělat. Tam máš žvéz jenom, když ho chceš odspinovat. Ale rychle odtamtuď vymajzni, vymajzni odtamtuď. Dobrý. A když tak běžím v obrazovce nebo něco. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. No tak hej, kdyby se tam zvučili ty krámy okolo. On ví, proč to tam má. Hele, víš co, Mosko, jsi ze dřeva, nechtěla bys si se taky podpálit náhodou? Ty kouča by jen si upálit, já se si nemyslím, že taková ta maska tak čarodějně se díry. Co, ona je tam nějaká čarodějnice, ona je tam nějaká takzvaná bička, čučovička? No, protože čarodějnice je anglicky bitch, protovička. A ven, ven! Když někam dáte bombu, přece u ní taky nebudete čumět, ne? Nebo zkusím běhat takhle. Nebo běhat tam zpátky nějak zepředu do strany. Začíná se mi motat hlava. Já chci první díl. Já už chci zase první díl. Jako bez těch boss fightů by to bylo teda víc poho. Počkat, teď jsem si to až vůbec všimla. Já musím sledovat ty tmavý fleky. A když budu sledovat tmavý fleky, tak budu vědět, kam to dopadne. Kromě tuto situace teda. To je dlouhý kouš takzvaně. To je dlouhý plamen. Hej, ty blbe, já si jdu pro tebe. Tady jsem si plamenem, hezky bouchni.
Dobrý. Fakt to není tak lehký, jak si myslíte z vašeho pohledu. Aha. A to jsem nějak ve prostřed. Yeah. A ty pojď! Nevím, to teda jako upřímně stačilo jenom dvakrát. No a teď to zase nevyjde. Hele, když si budu říkat, že to nevyjde, tak to fakticky nevyjde. Že jo, vyjde to, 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 vyjde to. Nemusíš to zase opakovat pořád. Dokudele. Žádný dokrdele, já už tady přece být slušné, nemůžu mít suku, začnu říkat to správně, když co tam má být. Hele, jako já si myslím, že by vám nějak extra nevadilo, kdybych to zase dohrála mezi tím. Protože jako ono jde spíš o ty diamanty. Teď stejně stačilo vidět princip, i to, když tak nebude první případ. Takže to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidím se zase příště, ukraše až příští pátek sice, ale říkám, nevadí, určitě se máte na co těšit zítra i v neděli. Takže nazdar, uvidím se zase příště.